Toutely Spice, špionky. 0237, Středozemní moře. Kapitáne, na tohle si musíme dát pozor. Zatraceně! Pane bože! Co se to děje? Kožešiny. Ahoj, Sammy. Ahoj, Alex. Kde je Clover? Říkala, že si koupí boty, ještě než půjde do školy. Ahoj, Loki. Ahoj, Clover. Nové boty. Bezva, co? Jsou nafukovací. No jo, jsou skvělý pro cirkusáka. No, uvidíme, kdo se bude smát, až Dlouhán Max, hvězda našeho školního basketu, si mezi námi vybere a pozve nějakou z nás na rande. Tomu se líbí jenom dlouhý holky. Mělo mě to napadnout, že je v tom kluk. Maxi. Ty fakt dovedeš klukům zamotat hlavu, Clover. Co mám teď dělat, holky? Yeah! Kdo byla ta velká holka? Dobré ráno, děvčata. Doufám, že se vám ta jízda líbila. To ano. Potřebovala jsem si pročistit hlavu. Včera odpoledne luxusní výletní loď Julie zmizela ve Středozemním moři se 200 pasažery na palubě. Její zmizení z radaru je úplná záhada. A my teď máme rozluštit tu záhadu a zachránit zmizelé cestující? Přesně tak. No, podíváme se teď na vaši výbavu, ano? Vodovzdorná rtěnka, dvojitá, jak vidíte na tom nákresu, Scanman 9000, přenosné rádio a zaměřovací radar. Sněhový parfém, vysoce účinné zmrazovadlo. Bezva, tím schladíme horký hlavy. Nebo zastavíte násilníky při útoku a toto jsou sluneční brýle, které se mohou automaticky připojit k jakémukoliv počítači a nakonec dostanete úplně nový rok. Rok? Jak bychom mohli dostat úplně nový rok? ROK, Clover. Raketový obojživelný kluzák, který můžete na dálku řídit tímhle krásným prsténem. Máme tu prsten, kde je ten člun? Sedíte v něm přece. Autopilot vás dovede na poslední známé koordináty té lodi. Tam začnete svou práci. A Clover? Ano, Jerry? Můžeš si zout ty tak legrační boty. 3.44, Středozemní moře. Podle satelitu GPS tohle je to místo, kde zmizela Julie. Julie, proč si jenom Julie? Jerry měl pravdu, sám na radaru není ani stopy po nějaké lodi. To je divné, tenhle ten ostrov tady není vůbec na mapě. Není na mapě? Tak to budou exkluzivní tropické lázně. Musíme to vyzkoušet. Nebo to můžeme jen tak čekat na horkou lázeň. To není žádná lázeň. To vypadá jak vír. Držte se! Potřebujeme větší rychlost!
případě vodního víru poslouží moje boty jako plováky. Otázkou je, co způsobilo ten vodní vír. Přímo k tomu neznámému ostrovu. Trochu plavání nám nikdy neuškodí. Počkejte! V těch botách se nedá plavat! Nula 437, neznámý ostrov. To je hrůza. To odpovídá tvé tropické teorii. Zdá se, že tu ani nikdo nežije. Já jo. Promiňte, nechtěl jsem vás vystrašit. Nejsem zvyklý na návštěvníky na svém ostrově. Jsem rybář. Jménem Trout. Hledáme ztracenou výletní loď. A tenhle tunel vede z místa neštěstí na váš ostrov. Neviděl jste tady asi tak 200 lidí v plážovém oblečení, kteří vypadali jako ztracení, že ne? Určitě ne. A tenhle tunel je jen starý ropovod. Lituji, dámy, ale ta vaše ztracená loď tady není. No, moc děkujeme, pane Troude. Nebude vám vadit, když se tu porozhlédneme. Jak je libo? Máme společnost. Zbavte se jich. Jaká zvířata mohla nechat takovéhle stopy? To nevím, ale Jerryho počítač to pozná. Ahoj, Jerry. Žádní ztracení cestující, ale našli jsme tyhle stopy. Posílám ti jejich snímek rozboru. A já ti za chviličku řeknu... To je divné. Ta stopa nepatří žádnému známému druhu zvířat. Až na toho podivného rybáře a nějaká neznámá zvířata. Řekla bych, že tu nikdo není. Jedna věc je jistá, žádné lázně tady nejsou. Vypadáš, že bys potřebovala lázeňskou kůru. Máš nějak až moc husté obočí. Je! Yeah. Jak to máš s depilací? O čem tam mluvíte vy? Počkejte, v těch botách se nedá běhat! Svěží dech? Asi ne každá hudba lahodí divokým zvířatům. Ale vypadaly docela lidsky. Jaký druh zvířat to mohl být? Takový druh, co nosí levné šperky? To je znak lodi té Julie. To muselo patřit někomu z posádky. Víte, myslím, že ty příšery by mohly být ti výletníci. To není možné. Jak by mohli? Clover! Tak jo, potřebuji depilaci. Mám jí mít. To, co se stalo těm výletníkům? Se děje se mnou. A jak? A jak to, že to postihlo pouze Clover? Vosa! To píchnutí! Co je to za pitomé píchnutí, že může změnit lidi v tak ohavné příšery? Tohleto. Tahle šipka? Jak jsem si mohla myslet, že je to jen vosa? Protože jsme na jeho ostrově. Myslím, že to musel udělat ten chlap Trout.
Pojďte mu pořádně nakopat zadek. Podívejte, co udělal s mýma novýma botama. Tady jsou tropické lázně. Vidíte? Můj smysl mě nikdy nesklam. Zdá se, že to tu pustne už celá léta. Když je to tak spustlé, proč je tu ten elektrický plot? Trochu to ochladíme. Račte dál, provětráme jim to tady. Jak by řekla ledová královna. No jo, tyhle lázně potřebujou vymalovat, protože tahle barva neuklidní ani není přirozená. Na co ten člověk sáhne, vždy je to malé. Oh, ať už dělá, co chce, vše má zřejmě v paměti. Sérum, které přetvoří lidskou DNA vložením mimozemského genetického kódu. A to znamená, že ti lotři tvoří pololidské bytosti. Ale proč? Že by nedostatek zvířat v místní zoologický? Ani já mám hlad. Co kdybychom to probrali, až si dáme pořádnou misku mléka? Je tady! A ty další dvě jsou na řadě. O, to je Helga von Gupen. Ta slavná módní návrhářka? Takže by v tom měla prsty? Ani nápad. Musí být zajacem toho rybáře. Žádná hvězda módního průmyslu nemůže páchat zločiny. Jen jedna nestačí, Troude. Ty špionky jsou pro mé plány nebezpečné. Nepodstoupila jsem všechny ty problémy se zkoumáním vzorců mutací a přetvářením všech těch lidí z lodi jen pro své vlastní potěšení. Tak proč to udělala? Co je? Jsem alergická na kočky. Promiň. Chyťte ty vetřelce! Zkus něco lepšího. Dobrá rána. Mňau. Tohle vám nikdy neprojde. Jo. A vlastně o co se tady snažíte? Protože vy obě se podílíte na mém pokusu, myslím, že vám to mohu říct. Kožešinky, moje hybridní výtvory se stanou v módě prvotřídní světovou senzací. Bezešvé kožichy, vyrobené bez jediného vpichu jehly. Jo. Nebude to žádný hnus, až mě mé kožešinové modely přinesou obrovské bohatství, líbí se. To je pravý právník. Budete toho právníka potřebovat, až my s vámi skoncujeme. Oh, naopak. Budu to já, kdo skoncuje s vámi. Až vám můj balzám změkčí pokočku, Troud vám vpíchne sérum. A protože máme málo času, dám vám hned dvojitou dávku. Jestli přežijete transformaci, budete se moci připojit k vašim přátelům v mé realizační dílně v Milánu. Realizační? Plně automatické. Potřebuji mít 200 nových kožichů na přehlídku v příštím týdnu, abych tak vydělala miliony rychle. Mňau! Mimochodem, když vše půjde dobře, stanete se vy tři šlágrem mé podzimní kolekce. Musíme se odtud dostat, nechce se mi skončit někde jako klenot. Když už mluvíš o klenotech, ten tvůj mě oslepuje. Prsten. Nenapadlo by mě, jak budu ráda, že ho máš. Vidíš něco? Musíme být mimo dosah. Ale když se ti výletníci dostali na tenhle ostrov tím vírem, tak i náš člun. Kdybych tak jen dokázala zvětšit dosah toho vysílače. Dokázala jsi to, ale já nedosáhnu na ovládáč. Jen mi říkej, kam zatočit. Doleva? Doleva! Otáčím. Zatoč! Jste připravený stát se zvířaty? Ne, pusťte mě ven! Pusťte mě ven! Ne! Mám to správně namířené?
Bylo to děsně fajn pro naší kůži. Haló? Clover je v nebezpečí, nemůžeš surfovat. Využívám výzkumy Helgy, abych připravila antisérum. Budeme ho potřebovat pro Clover a výletník. Abychom je proměnili zpátky v lidi, než si z nich Helga nadělá modní zboží. Ne! To ne! Pusťte mě ven! 0233 Janov. Výborně. Můj automat na kožichy bude mít i ten nejposlednější kousíček ráno hotový. Mňau! Trpělivost, koně. Slibuji, že půjdeš na řadu první. Mohla bych použít ten vystužovač, kdyby mi tu nějaký frajer začal dělat návrhy. To? Ne! Díky za odraz, chlapci. Musíme přijít na to, jak dát to antisérum všem výletníkům, než bude pozdě. Snadno. Dáme ho do tohoto požárního automatu, vyvoláme požární poplach a máme antisérovou sprchu pro každého. Připravená na poplach? Stát! Sakra! Co takhle vy, abyste stáli? To jsem měla ráda. Nech mě být! Tohle bude zlé. Vím, že jsi chtěla být první drohoušku, ale tvoje kamarádky tak naléhaly. Sami, tvůj pitomý baťoch mě tlačí do zad. Ten skanmen! Jsme zachráněné! Jo, dobrý radar by měl všechno zrušit. Radar ne, to rádio. Co se děje? Ne! Chraňte mě! Než se zakousneš, co tenhle předkrm? Je tady požár. A náš požární poplach s antisérem. Opatrně. Ta vana je plná mého mutačního přípravku. Ne. Je, to jsem znova já. Ahoj, má hladká pokožko. Ahoj, mé krásné, svůdné obočí. Výborně, děvčata. Zdá se, že jste je vrátili všechny do normálu. No, skoro všechny. Koukejte, mé staré boty. No, tak s bohem super boty, co? To znamená s bohem Maxi. Taky? Jestli já mám Maxe mít, ať mě má rád, jaká jsem. Menší a tak. Čau, Clover, to koukáš, co? Ahoj, Maxi. Ahoj. Maxi, co je ti? Nic.
To mám od té doby, co mě tehdy vyděsila jedna obří holka. Z velkých mám vždycky děs. Od teďka chodím jenom s takovými. Přesně jako si ty, víš, já. Fakticky? Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2002.